Hezké dopoledne, dámy a pánové, vážení přátelé. Děkuji organizátorům nejenom za pozvání vystoupit na této tiskové konferenci, které je samozřejmě pro mě velikou ctí, ale především děkuji za tuto aktivitu, za Národní týden manželství. Manželství jako instituce, ale i manželství kterýchkoliv dvou lidí, potřebuje veškerou pomoc, kterou lze dát. Každé manželství je něčím velice křehkým a potřebuje pomoc jak institucionální, tak osobní. Ze strany společnosti, ze strany přátel, ze strany širší rodiny a veškerého příbuzenství. Je zajímavé, jak takhle důležitá instituce, která právě o pomoc a asistenci si zasluhuje, jak málo jí dostává. Lidská společnost je velice složitý organismus. Existují různá společenství, různé instituce, různé organizace v rámci lidské společnosti. A mnohé, které nejsou ani zdaleka takhle zásadní, dostávají mnohem více ohledu a pomoci. A je s podivem, že jedna z těch nejzásadnějších je považovaná za samozřejmě. Na manželství se lze dívat z mnoha aspektů. Jeden profesor estetiky a filozofie v Brně dokonce má kurz estetický rozměr manželství. Nejenom etický, ale estetický rozměr manželství. Ale dovolte, abych vám řekl, aby se zmínil o jednom aspektu manželství. Myslím, že už jsem ho zmiňoval na podobné příležitosti. A je to ten aspekt, který se týká státní moci. Proč je manželství tak důležité pro státní moc? Samozřejmě manželství je důležité pro lidi, ale proč je tak důležité i pro státní moc? Myslím si, že ta odpověď, která napadne okamžitě naprosto většinu lidí, se stane naprosto samozřejmou, když se podíváme na jednu statistiku. Jednu statistiku, která uvádí korelaci. Korelaci úspěšnosti člověka v životě, anebo naopak pravděpodobnost, že skončí jako kriminální. A vezmeme si případ společnosti, která je zároveň velice rozmanitá, multirasová, pozostává z lidí různých etnických původů, myslím tím Spojené státy americké. Je zajímavé, že to, co malé dítě, ať již mužského nebo ženského pohlaví, v momentu narození determinuje do určité míry pro jeho či její úspěšnost, ať již ve společnosti, anebo úspěšnost ve smyslu, že roste pro kriminál, není bohatství rodičů. Není nejpodstatnější, zda rodiče jsou bohatí nebo chudí. Není to rasa rodičů, zda bílá, černá, žlutá, jakákoliv jiná. To, co má největší, na základě statistik, co má největší dopad na úspěšnost nebo naopak neúspěšnost tohoto nového člověka ve společnosti, je to, zda bude vyrůstat ve funkční, nerozdělené, fungující rodině, která je kompaktní. To je důležitější loterie v osudu pro nového člověka, než je bohatství, rasa, vzdělání rodičů nebo cokoliv jiného. Toto je ten důvod, proč pro státní moc je důležité, aby noví občané státu vyrůstali v prostředí, které je pro ně optimální. A tím optimálním prostředím je samozřejmě prostředí nerozdělené manželské rodiny. Jak říkám, manželství jako instituce, jako konkrétní manželství, kterých chodí dvou lidí, si vyžaduje veškerou pomoc, kterou je společnost schopná dodat. Přesně jako moji předřečníci, nezbývá mi než konstatovat, že ideální nebo zdánlivě ideální manželství prochází krizemi. Ať již mají podobu tiché domácnosti nebo třískání dveří. Ale právě proto, že toto je realita, že nejsme rasa andělů, ale jsme rasa lidí, nedokonalých lidí, právě proto naše manželství, nás jako osob, ale manželství jako instituce, si vyžaduje tu pomoc a asistenci, kterou jako společnost jsme schopni poskytnout. Opět musím než souhlasit s mým předřečníkem, že toto by platilo v každé době a v každém typu společnosti. Ale o to více to platí pro liberální individualistickou společnost, jako je ta naše. Takže, dámy a pánové, děkuji za organizaci této báječné akce a děkuji vám všem za veškeré aktivity, které na takové důležité úkoly vy všichni děláte. Děkuji ještě.